Ahoj, jsem to dobrý. Tak se podívejte, kam jsme se to vydali. Je podvečer, šero, celý den se rozhodujem. Pojedem, nepojedem. Prší, neprší. No. Takže už jsme tady za světel zářících a jdem tam. Vřítíme ke vchodu do toho Romreichu. Thank you.
hry vysílený holky. Hezky. Vy jste šikovný. Máte svoje. Děcky, děcky skáč. Toto Mája. Okay, I understand.